Ten nahřívám na 315, je to TPOčko, velice tvárné, takže když ho přihřejete, tak je to tak žvejka. A v tuto chvíli vlastně mám udělanou kruhovou 60 na hranatou 35 na 35, neboli 32 na 32 řekl. Takže uvidíte za chvilku, jak se to dá vytvořit. Takže jdeme na to. Nahřejeme první vnitřek, lemůstky, toto je docela častý i na YouTube. A mám tady malou hubici, když tvařím většinou tou větší. Nahřeju si to, aby to bylo leskový do leska. Budu to tvarovat tak do tvaru 60 cm roury. No, takže chytnete a pomalinku roztahujete. Takže pokračujeme dál. Přijmu si začátek. Vodnu si, až to není hezký, a pomalinko to vyvarím. Tak, a teď si jedu. Teď to normálně takhle šíhnu. Mám krásnou tvarovku, kterou pojedu potom zábradlí. Vezmu, krásně to obvíneš. A potom zbytek odstříneš, přeplatuješ a je to hotový, jo. Žádná křeč, samozřejmě utáhneš, jo, ale celkově prostě nemusíš čekat, můžeš dělat. Takže tady to vidíš po úpravě. Jo, nahoře přijde tmel, samozřejmě přijde utáhnout ta lemůvka. Prvně vaříš, takže vaříš v ploše, potom samozřejmě dovíráš a utahuješ tu správně tu lemůvku, tak samozřejmě dostříneš, můžeš si to zavařit, jak potřebuješ. Můžeš zavařit prvně ještě tady toto a potom to celý dovřeš a krásně převaříš, to znamená, že máš nádherně udělaný i spoj, i to téčko a krásně to dotáhneš. Můžeš pokračovat v práci a nemusíš se na výrobce spolíhat. Takže zde mám 9 prostupů zábradlí vyrobených a je to na konzolu 30 na 30, ještě se bude upravovat na místě. A chci jen říct, že výrobce, pokud vám to nedodá, tak se z toho prostě neposerte. Jo? Prostě běžte do toho a udělejte si to sami. Není to problém. Jo? Je to prostě 2 hodiny stráveného času, ale jinak objednání trvá 14 dní. Jo? Takže pokud výrobce chce plnit jenom 20 kusů a vy potřebujete 9, no tak proč si to neudělat sám, že? Tak jo, tak se mějte zatím, čus.